Čau lidi, je tady Porty a já vás vítám po 2 letech u dalšího videa z Minecraft dinosaurů. A jako vždycky je tady se mnou Citron. Čau Citrone. Čau Porty, tak já zdar lidi. No a jak jste si vy pozornější mohli všimnout, jedná se o vánoční dárek. Tato video nebo tady ten speciální díl Minecraft dinosaurů je vánoční dárek pro vás, pro diváky, protože jsem si řekl, že bych na Vánoce mohl vydat něco speciálního, zasloužili byste si nějaký dárek a dle mého názoru nejlepší dárek bude video ze série, která na tomto kanále byla nejvíc úspěšná nebo minimálně nejúspěšnější Minecraft série, to si myslím, že už opravdu sedí. Nicméně doteď nám píšete komentáře, kdy bude další video, proč jsme ukončili tady tu sérii a jestli někdy znova tady tu sérii budeme točit. No přesně na tady ty otázky vám v dnešním videu odpovíme, projdeme si tady celou mapu, no a já si myslím, že na začátek vás můžeme požádat o váš like, to bude takovej vánoční dárek zase na oplátku pro nás, takže určitě zanechte like, jestli jste rádi, že nás tady s Citronem opět vidíte v Minecraft dinosaurech. Nicméně můžete dát ještě odběr a zvoneček, protože na tady tom kanále, dámy a pánové, je brzo 700 000 odběratelů, to je velký číslo, proto budu rád za váš odběr. Tady Citron se kladí úplně, o můj pane, 700 000 odběratelů a tady ten taneček úžasný, musíte Citronovi dát samozřejmě taky odběr. Nicméně díky Citrone, že jsi šel do tady toho speciálního videa po vlastně 2 letech, co nevyšla epizoda Minecraft dinosauru, protože poslední epizoda Minecraft dinosauru, jestli se nemýlim, vyšla 25. prosince, 25.12. pro Slováky, kdyby nevěděli, v roce 2019, což jsou 2 roky. Prostě zítra to budou 2 roky, tady to video vyjde přesně 24. prosince právě na Vánoce, abyste to opravdu měli jako vánoční dárek pod stromeček. Byla to taková moje podmínka, že jinak tady to video prostě nenatočím a nevydám, že jenom na ty Vánoce. Každopádně, hned takhle na začátek bych odpověděl na otázku, na tu nejvíc žádanou, a to je, proč jsme vlastně ukončili tady tu sérii, proč už žádný díl nevyšel, a přesně takhle ty komentáře vyzněly, když jsem je četl, prostě úplně smutek, brek a všechny možný prostě negativní emoce. Dámy a pánové, vysvětlím to zcela jednoduše. Tak, na začátku tady té série, nebo když se tady ta série začínala, byla na zrodu, tak mě napadlo oslovit pár lidí, no a první člověk, kterýho jsem oslovil, byl Citron. A Citron, dámy a pánové, řekl, jo, chtěl bych do tady té série, bylo by to super. Nelituju, že jsem Citrona do tady té série vzal a že jsem začal s Citronem tady tu sérii točit. To samý vy, diváci, úplně jste ho přijmuli z Citrona a vlastně od té doby jsme pro vás, pro většinu z vás, taková nerozlučná dvojka, že už si vlastně jakoby nedokážete představit jméno Porty bez toho, aby se spojovalo s jménem Citron a popřípadě naopak. No, každopádně o tom to není. Odpověď na tuhle otázku, vlastně proč jsme tady tu sérii ukončili, je to, že tady tu sérii jsem spíš ukončil já, než že jsme ji ukončili spolu. Říkám, neměli jsme s Citronem žádný beef, nebyli jsme rozhádaný, nejsme rozhádaný, nikdy jsme nebyli rozhádaný. Videa jsme točili furt, i když ne tak aktivně, ale tak to dává smysl, protože když jsme točili Minecraft dinosaury, tak vlastně ty série, nebo ta série byla tak aktivní a tak aktivně vycházela, že jsme vlastně skoro točili všechny videa spolu. Proto vám potom třeba připadalo, že jsme se rozhádali nebo něco. No a to je taky vlastně důvod, proč tady ta série skončila. Točili jsme to opravdu moc aktivně a upřímně, mě už to lezlo na mozek, moc mě to nebavilo a myslím si, že to mělo dopad i na kvalitu tady té série, protože v tu chvíli, kdy jsme tady tu sérii začali točit aktivně, hodně z vás chtělo, ať ji točíme aktivně, a já jsem vám vyhověl, tak to ztratilo tu kvalitu a převládala ta kvantita. To si myslím, že se stát vůbec nemělo, byla to chyba, tady z té chyby jsem se poučil a kdybych někdy v budoucnu točil podobnou sérii, tak už bych to znova neudělal. Rozhodně by jsem rád točil nějakou takovouhle sérii znovu, neříkám, že ne, neříkám 100%, že ano, ale rozhodně už by to nevypadalo tak, jak to vypadalo teď, protože první epizody byly fakt skvělý, mě osobně bavilo je točit, vás to bavilo sledovat a dokonce i podle některých ohlasů jsem se stotožňoval s názorem a typu, že už to není, co bylo na začátku tady té série, což já s tím souhlasím. Nebylo to dobrý, nebo jinak, bylo to dobrý, furt vás bylo hodně, kterých to bavilo, ale za mě už to opravdu nebylo ono a jak jsme to točili aktivně, tak mi to lezlo na mozek Už mě to tolik nebavilo a vyloženě se mi ta série znechutila. I třeba tím, když nějaký lidi byli toxický, protože jsem vydal třeba jiný video, než právě z Minecraft dinosaurů. Všechny tady ty negativní věci vyústily v to, že jsem tady tu sérii chtěl ukončit a Citron to pochopil. Citron si řekl, OK, nemá to smysl, když tě to nebaví a tak dále a chtěl jsem vlastně tady tu sérii tak nějak, jak bych to v uvozovkách řekl, ukončit s... Ne jako úplně s úctou, to není to slovo, co jsem chtěl najít, ale spíš, že opravdu ta série začala tady na tom kanále a chtěl jsem, aby ta série i skončila na tom kanále. Doteď tady ta série nemá žádný konec, nemá žádný ohlášení typu jakože hele, poslední díl a tak dále, ale tady to už dámy a pánové s jistotou je poslední díl tady z té série Minecraft dinosauři, jo? Je to takový rozlučkový díl, nostalgický, projdeme si to tady a tak dále a tak dále. Po 2 letech si myslím, že většinu z vás asi napadlo, že tady ta série skončila, ale i tak si myslím, že je tak trošičku spíš slušnost než povinnost tady tu sérii tak nějak řádně ukončit. Přesně tak, takový dárek od nás. Nicméně odpovím na další otázku, na kterou se nás ptají. Nicméně Citrone, pustím tě hned ke slovu, jo, dámy a pánové, budeme to tady procházet, jo, buďte v klidu. Tady to vysvětlení a tady ten monolog si myslím, že na začátku tady toho videa je fakt zasloužený, protože se na ty otázky fakt ptáte. A kdykoliv si tady to video můžete když tak přetočit, takže o nic nejde. Nicméně další otázka, na kterou se nás lidi ptali, byla, jestli někdy znova tady tu sérii obnovíme. Jak už jste asi mohli poznat, podle toho, co jsem říkal před chvílí, tady tu sérii obnovovat nebudeme. Nicméně neznamená to, že nikdy nebudeme znova spolu točit nějaký modpack, třeba i Minecraft dinosaury. Rozhodně by to ale nebylo na tady tom světě, nicméně nic nechci potvrdit, ani nic nevyvracím, nic neslibuju, nic není jistý. Každopádně, jestli by třeba někdy něco takového vzniklo, zase nějaká nová série, tak to rozhodně nebude dřív, jak třeba za půl roku, možná i rok, takže jenom abyste věděli, aby vám tady to video jenom nedalo takovou naději o tom, že prostě bude pokračování, je to opravdu jenom vánoční dárek, ale myslím si, že i tak si toho většina z vás vděčných diváků a fanoušků téhle série bude vážit. Dokonce jsme prodávali i vlastně limitovaný trika na tady tu sérii, jsem si vzpomněl, kterých se prodalo fakt hodně. Prodalo se jich přes 1000, fakt se jich prodalo extrémně moc. Myslím, že 1200 triček s tím, že ty trika byly limitovaný časem a za asi 5 dní nebo týden se jich prodalo fakt moc. Dávali jste fotky na Instagram, my jsme to s Citronem viděli. Super. Takže to taky chceme strašně moc poděkovat. No, hele, teď jsem tady mluvil já vím, že vy to mluvení nemáte rádi, ale když se jedná o tady tu sérii, tak si myslím, že si to rádi poslechnete. Kor o tady tom vánočním dni, kdy vlastně je pohoda, klid, si prostě sedneš, vypočuješ si Portyho a Citrona, no teďkom by si mohl vypočut toho Citrona, protože tady celou dobu mluvím já, takže Citrona, klidně k tomu řekni i nějaký svoje slova. No já chci jenom říct, že strašně děkuju za tu krásnou sérii a za všechny ohlasy, protože to bylo skvělý, byla to jedna z asi nejlepších sérií, ve který jsem byl a já děkuju moc i za pozvání tady Portymu a děkuju, že jste si o tu sérii ještě psali, my jsme samozřejmě jako chtěli pokračovat, ale zase, aby to bylo ono, kdyby to Portyho nebavilo, tak to by nešlo, takže my jsme se radši domluvili, že spolu vytvoříme něco dalšího, že radši natočíme nějaký hororovky a Minecraft dinosaurům tak vzdáme hold tím, že prostě ho natočíme, až se nám bude opravdu chtít. A vidíte, máte to tady takovej dáreček od nás, takže tak no, to my jsme se prostě takhle domluvili. Přesně tak, přesně tak. Hned takhle se ještě omlouvám za ten dlouhý úvod, ale myslím si, že právě tady ta série a tady to všechno vysvětlení bylo potřeba a tady ta série si tady ten dlouhý úvod poslední, opravdu poslední epizody zasloužila. Nicméně, já si myslím, že to můžeme projít, tady tu mapu. A začal bych asi tím, co jsme tady snad měli úplně na začátku. A jestli se nemýlím, taky to tady ten výběh pod náma, tady ta budka, která teda vypadala trochu jinak dřív. Jak tady jsou vlastně ty kultivátory, elevátory, ne, výtak tady žádnej není. Analyzéry jsem chtěl říct. Jinak těch důvodů, proč tady ta série skončila, je rozhodně víc. Jeden z těch důvodů je to, minimálně pro mě, že jak jsme do tady té série, do tady toho modpacku přidávali víc a víc módů, tak už to tak trošičku kazilo tu sérii nebo celkově ten pocit z těch Minecraft dinosaurů minimálně pro mě a jak říkám, hodně z vás psalo úplně to stejný a hodně z vás tady tu sérii třeba přestalo i sledovat a já se vám popravdě nedivím, já za sebe musím říct, že jsem to prostě, když to řeknu slušně, spackal, prostě měl jsem to brát zodpovědnějc, měl jsem k tomu přistupovat trošičku víc šetrně, než aby se prostě tady té série vlastně nakonec stalo monstrum, který nemělo ani jako nějaký pořádný konec, jako někdo to možná vnímá jako super sérii, nicméně opravdu ta série začala skvěle, pokračovala skvěle, jenže od půlky tady té série, dokonce možná i dřív, už to opravdu převládalo tou kvantitou a jak říkám, vyústilo to v to, že ty lidi chtěli další díl, chtěli ho každý den a já jsem z toho byl potom jenom otrávený a měl jsem chuť udělat tohleto, zamířit a vystřelit, no každopádně. Jdeme se podívat, co tady teda máme. Tady máme teda ty kultivátory, ty analyzéry. Koukneme se, když to ještě dolů. Klidně Citrone k tomu něco. Jo, pamatuju, hele, klidně k tomu něco ještě můžeš říct, Citrone. K tomu, co jsem tady rozebíral. No, jako řekl jsi to krásně úplně, jako mně se to líbilo, jak se to vyvíjelo, ale pak už to bylo přeplácaný, ale teďka si to projít takhle na Vánoce, to je hrozně krásný, přesně jako to je dárek i pro mě. Že se prostě můžeme podívat do toho prvního výběhu, kde byl cute, podívat se na tu naši dobu ledovou tady, jo, to je úplně super. Jak říkáš, tady to video spíš než speciální epizoda Minecraft dinosauru je takový speciální podcast Minecraft dinosauru, protože o tom převážně mluvíme. Ale já si myslím, že to jakoby je spíš jakoby plus než minus. Každopádně jo, hele, Citron tady říkal, že jsme měli vlastně toho úplně snad prvního dinosaura, což byl ten cutie, takový ten pták, který tady už ani není. Ten umřel, myslím, hned v druhé epizodě, což je jako docela jakoby tragikomický. Každopádně jdeme to projít, hele, tady máme dokonce toho ledního tygra, nebo lední, je to lední tygr, nebo prostě jenom tygr? Šavlozubý tygr. Šavlozubý tygr, ano, správně, jinak tady ten modpack má furt ten stejný problém, že v nějakých úsecích se to trošičku seká, nicméně když hrajete, tak vás to trošičku obtěžuje, ale vy nehrajete, vy sledujete, takže pro vás by to mělo být taky jeden důvod, že jo? No. Dobrý, hele, tak tady máme potom Brachiosaura. A tady, proč je sakra u něj Triceratops? Já už si to vůbec nepamatuju. Jo, jinak lidi, upozornění, tady ta mapa je z 29.11. To je 29. listopad a my jsme vlastně poslední epizodu točili toho 25. prosince, takže tady ta mapa není úplně ta poslední, kterou jsme hráli, nicméně chybí tady jenom ten vánoční stromeček, který jsme tehdy stavili a nějaký bezvýznamný výběh, takže většina tady opravdu je těch věcí a myslím si, že stejně většina z vás tady tu sérii přestala sledovat v nějaký době, kdy ani jste tady polovinu věcí, co teď tady vidíte, neviděli, takže to vůbec na škodu není, jenom pro ty, kteří to sledovali dokonce, tak upozorňuji a vysvětluji, jak to je, abyste nebyli překvapený, že tady třeba něco chybí, jo, něco tady chybí, ale není to vůbec na škodu. Každopádně, hele, máme tady dokonce nějakou budku, jo, a tady tu budku jsme Citrone postavili spolu. A měly to být jakoby věci pro jakoby chytnutí těch dinosaurů, nebo nějak, nevím, jak to mám popsat už. Oni nám utíkali, takže jsme tady měli takhle takovou jako strážní budku s Tejzrama a s Leadem, aby jsme je mohli jako omráčit a převést zpátky do výběhu, no. Yes, a takových budek je tady víc dokonce. Yes, přesně tak, jinak jedna věc, která mě teďko napadla, teda během, ty jsi tady naházel ty voštěpy? Jo, to jsem udělal já, no. Jsem si říkal, co tady bylo za Indiány, že takový moc jsme tady nepřidávali. Jinak, co mě napadlo teď, tak mi na konci tady toho, nebo na konci tady té epizody, můžeme když tak vypustit všechny ty dinosaury. Myslím si, že to je dobrý nápad, jako taková svoboda. Jo, to bychom mohli, no. Yes. Dámy a pánové, nebojte, podíváme se úplně na všechno, co tady máme. A tady máme, dámy a pánové, dinosaury, tady máme Ankylosaurus, jestli se nemýlim, to by měl být Ankylosaurus, tady to je, tohle nevím, co je za dinosaura, počkej, já mám vlastně tu dinopédii, já se nemůžu kouknout, to je Galimimus, to bych se ani nepamatoval, to je Galimimus, dámy a pánové, a ta dinopédie jsem úplně zapomněl, že ji vůbec jako mám a že je na tady to, jo, fakt dva roky dělají hodně, tady je Pachycepalosaurus. Hele, nechápu, jak jsme si mohli pamatovat ty jména těch dinosaurů, ale podle mě nepamatovali. OK, tady máme Parasaurus, ne, to je Parasaurolopus. Sakra, jsem tady vyhodil jako no. Dinopédy. Tak jsou to přece jenom jakoby opravdu jako dinosauři, nejsou to vymyšlený jména, vymyšlený tvorové. Hele, tady je Spinosaurus. Tady je Triceratops, na toho ani nemusím klikat, tady máme jinak Jeep, velmi kvalitní záležitost, velmi kvalitní věc, tady máme nějakého Brachiosaura, tady máme, myslím, ten malý Ankylosaurus, ne, to není Ankylosaurus, tady to je něco jiného, to je Stegosaurus, správně, dobře, Citrone, dobře, tady to je Spinosaurus, tady ten. Ne, tady toho jsem vlastně už klikal, to už jsem vlastně klikal na něj, to už vím, tady to je Brachiosaurus, to víme, a tady to je, já se jenom podívám. Tohle to by měl být Galimimus, správně, OK, hele dobrý, tak tady to vlastně byla jedna z těch posledních věcí, kterou jsme postavili už jakoby ke konci tady té série, takže pro vás, co jste tady tu sérii sledovali spíš od počátku, tak jste tady to možná ani neviděli, pokud se to teda nedokoukali opravdu až do konce tu sérii, nebo ke konci. Tady máme nějaký výběh, kde jsou velociraptoři, ani se nepamatuju, že jsme je sem dávali, prostě se tady nějak rozmnožili, zvířata tady z nějakého důvodu nezabíjejí, což je fajn, takže ty tady můžeme nechat. Tady máme brachiosaura a triceratopse spolu, jinak ten brachiosaurus je jeden z našich prvních dinosaurů, jestli se nemýlim, a tady to je jeden z našich prvních takových, jako dá se říct, 100% výběhů, který nebyly takhle jako v zemi. Tady máme jinak psa, nebo já mám psa. 281 let. Oh, a to tady ta mapa nebyla 2 roky zaplá. Kdyby byla zaplá, tak si myslím, že ten dinosaurus už je doslova po smrti. Nicméně tady to byl podle mě původně výběh na T-Rexe a je to na T-Rexe a tady není jenom T-Rex, je tady dokonce, sorry, jsem ti zavřel, je tady dokonce i ještě někdo jiný, tady je ten Tyrannosaurus, OK, ten má 111 let a pak je tady, to je, ne to není Spino, to je, jo je to Spinosaurus, je to Spinosaurus, OK, hele, tak se ještě podíváme dál. Tady máme farmičku, kterou tehdy tady postavil Citron na nějakým livestreamu, myslím. Tady dál vzadu máme nějakou, nějaký výběhy, které jsou asi nevyužitý. Hele, ne, jsou využitý. Něco tady je, tady ovečka z nějakého důvodu, nevím proč. Hele, každopádně, teď bych se... Bylo krmení. No, to asi bylo krmení. Každopádně, tady, to jsem úplně zapomněl, tady jinak máme most, dámy a pánové, legendární most. Schválně napište do komentářů, jestli víte, co se tady tomu mostu počátkem této série stalo. Vlastně, co tady bylo za takovou nepříjemnost, myslím si, že to v tom videu snad bylo, nebo jsme o tom minimálně mluvili, tak když tak napište do komentářů, ať víme, že opravdu jste tady tu sérii sledovali, nebo že si to pamatujete. No, tady jinak máme náš dům, do kterého by jsem šel až potom, teď bych se vydal tady k těm bambusům, kde za těma bambusema by měl být portál do toho světa těch pláže, Tropic Craftu, správně. Já bych tam neskákal, protože přece jenom ten Tropic Craft není věc, která jakoby tady v té sérii byla nějak úplně extra důležitá, spíš to tady bylo, aby to tady bylo. Jednu epizodu jsme tam, myslím, ale strávili minimálně. Tady máme mušle. Tady máme potom ty gangstry, což je jeden z nejhorších modů, který jsme tady podle mě přidali. To byla chyba, dle mého názoru se vůbec přidat. Hele, já jinak nevím, proč chodíme, my můžeme celou dobu lítat. Tady ten výběh. Tady mám takový pocit, že jsme prvně měli Triceratopse, nebo tady byl ještě nějaký výběh s Triceratopsem, jo, to si pamatuju dobře. Tady máme dokonce tu security kameru, a to jsem úplně zapomněl, že tady vlastně máme security kameru, tady máme potom věž velkou. Jo. A hele, teď bych šel klidně do toho baráku. Tak jo, já jdu za tebou. Pojď tam máme tu kuchyň, tam jsem to designoval, yes, tady máme kuchyň. Ježiši, na tohle jsem úplně zapomněl. Ježiši Citrone, v jedné epizodě mi jsem Citron dal takový dárek, že jsem dal prostě fotku jedný mý, jakoby teď už kamarádky. A fakt to bylo pěkný, Citrone, děkuji ti za dárek. Jak to zničil. Mohl jsi to tady nechat, ale tak jako nevadí, v pohodě. Mě to neurazilo, já jako, dámy a pánové, jsem skoro pro každý. Ale tehdy tě to dostalo. Jo, tehdy mě to dostalo, jako teď taky docela, páč jsem na to úplně zapomněl. Každopádně tady máme nějakou postel, co se vůbec ani nevyužívala, dle mýho názoru, nebo minimálně, když jsme jenom potřebovali rychle mít den, což vlastně v Minecraftu se postel nepoužívá na nic jiného, takže nevím, co jako řeším. Maximálně na spawn point. Tady máme náš sklad. To si pamatuju, že tady ten sklad byl takovej střed všech lagů a nízkých FPSek a padání tady té mapy. Hele, a tady myslím, že jsem chtěl udělat nějak tajný dveře od... Jo, hele, jsou tady, bomba, tak to je cool, tam je nějaká střelnice nebo něco, viď? Já ale za tebou dolů nepůjdu, protože já bych se potom normálně nedostal nahoru, já toho nejsem úplně schopnej. Každopádně šel bych se podívat hned do druhého patra, tady máme to akvárko, který mimochodem za mě je furt jako cool, furt je to super. Tak a tady, dámy a pánové, máme druhý patro, kde máme věci, které prostě podle mě už jsou opravdu navíc. To už je podle mě jakoby dost věcí, co jsme vlastně tady ten modpack vlastně přeplácali těma módama. Ale je to pěkný jako. Ale je to hezky. Je to určitě pěkný, hele, tady nám dokonce něco chybí. URL is not image, tady máme nenačetlý obrázky. Nevadí, ale nevadí. Tady dobrý, hele, koukej. Tady dobrý, tady jsou hezký fotky. Jo, hele, vidím, to je pěkný. Každopádně, Citrone, klidně bych vyskočil ven a šel bych za barák, kde bychom měli, jestli se nemýlim, mít muzeum, který dle mého názoru byl úplně nejlepší projekt, který jsme kdy udělali, nebo mně se minimálně nejvíc líbil. Mě taky, jdu tam s tebou, tam jsou totiž všechny možný kostry, které jsme pozbírali při našich archeologických výzkumech. Přesně tak, a hele, už se teda na mě ta kostra otočila, a hele, je to tady, nejsou tady teda cedulky, což teda nevím, proč tady nejsou, asi jsme je ještě nepřidali. Ono, tady toho sejmu, ale je to strašně pěkný. Fakt je to strašně hezký, takhle zpětně na to koukám a mega se mi to líbí, Citrone, co tobě? Jo, je to fakt jako mega nostalgie to tady procházet, ale zároveň já si pamatuju, kolik to dalo práce všechno, ale bylo to super, bavilo mě to. To bylo super, tady to, nebo tady z toho, tady ten výsledek, nebo respektive tady to muzeum je podle mě nejlepší věc, kterou jsme tady v té sérii jako udělali, když se na to takhle jako zpětně kouknu, fakt je to pěkný, fakt je to nádherný a myslím si, že byl skvělý nápad, že jsme tady to vlastně jakoby zrealizovali, tady dokonce máme nějaký bordel, máme tady dokonce Silk Touch, emeraldový pickaxe, no hele Citrone, my se můžeme klidně hned podívat tady nahoru. To ještě není všechno, tady je spousta dalších výběhů. Jo, tady je výběh pro velociraptory, ale jak koukám, tak jim se tam úplně moc nelíbí. A koukám, že tady se možná prokopali i ven, že jakoby zničili asi sklo. Nebo že to nějak mohli zničit. Hele, my jsme tady v té sérii, dámy a pánové, měli tolik jakoby chyb. Nebo ne, jakoby ty samotné módy neměly chyby, ale my jsme dělali tolik chyb, ať jsme ty módy tolik neznali, vy jste nám radili. A no... Každopádně jsme tady z toho všeho doufám poučeni, takže kdyby náhodou někdy jako v budoucnu, nic neslibuju, říkám, jsme něco takového znova točili, tak aspoň víme, jak se k těm dinosaurům chovat. Každopádně, OK, tady to je tohle. A ještě by jsem se klidně šel podívat spíš tím jako druhým směrem, jsem tady hned něco zničil, anebo nešel bych, asi můžeme rovnou letět, já zapomínám, že tady vlastně máme kreativ. A tady máme toho žraloka, to je myslím Megalodon, ne? Se jmenuje ten žralok. Jo, tady máme vodní nádrže s megalodonama. A hele, ty jsou úplně šťastný, ty jsou nejšťastnější úplně na celém světě. Úplně všichni tři bez tak. Jo, všichni tři jsou úplně nejvíc jako happy. To je krásný, to se mi líbí, jenom dle mého názoru tam musí mít trošičku těsno. No a tady máme další dinosaury. Oni byli maličký. Yes, tady máme další dinosaury, to je myslím Plesiosaurus, viď? Jo, to bude Plesiosaurus. Je to Plesiosaurus. Jinak je vidět, jak ten jakoby server nestíhá, jak vlastně se tady trošičku jakoby posekávají ty dinosauři. Ale myslím si, že pro tady tu epizodu to bohatě stačí, že vlastně jakoby to důležitý tady je, funguje a tak dál. No a hele, můžeme se ještě podívat tady, což je taky jeden vlastně z posledních výběhů, který jsme podle mě udělali. A taky podle mě ten výběh je takový v uvozovkách zbytečný. A já si nejsem jistý, jestli jsme tady ten výběh takhle rozmnožili, anebo se rozmnožili sami? Ne, to oni se rozmnožili sami, my jsme tady původně měli asi jenom tři, ale takhle nám to tady prostě naskákalo, ale jako je to hezký, když byli malí a byli tady stromy tak dobrý, ale oni to všechno sežrali, že jo? Jasně no, každopádně... Teď už bych to takhle neudělal, teď už bych udělal velký výběh a dal tam prostě jednoho dinosaura prostě, opravdu bych to nemnožil a nepřeplácával, pak akorát se nám to seká, padá nám to, s tím byly problémy tehdy, to na to nerad vzpomínám a jako i zároveň rád, ale i nerad, bylo to docela otravný, každopádně tady jsou mamuti, tady jsme když tak minule, nebo ne vlastně to nebylo minule, to tady máme furt, my tady máme ten kiosek stále. Jo, to bylo taky dobrý, to jsme si řekli, tady máme mixer z toho, z Tropic Craftu, tady máme lednici, to je super, přesně. To je cool, to se mi líbí, to je nádhera, tam si můžeme i sednout, ne, dokonce na to, nebo nemůžeme? Ne, nemůžeme. Jo, nevím. Se, no, počkej, ale možná, vím, že ty si tehdy chtěl hodně výběhů, který budou vypadat jako stejně, aby to prostě bylo hezký a myslím, že se nám to povedlo, že je to moc pěkný. Jo, tady. To asi jo, hele, teďkom bych to udělal úplně jinak, ale tak jsou to 2 roky, že jo, hele, můžeme si když tak sednout do džípu, sice můžeme lítat, ale tak jako by víš co, proč ne? Má to nějaký ten benzín, jedeme džípem. Dobrý, to jsme asi, no to jsme rychle dojeli, jsem tady se vyboural už 2krát. Na tu dráhu dojet, jestli ti to půjde nějak, to by bylo super, protože ta někam vede a já už si nepamatuju, co tam bylo. Hele, tam někam vede a tam podle mě, hele, víš co, nepojedeme, to je takový nepraktický strašně, abych nové vystoupil, ano, poletíme a já si myslím, že tady ta dráha vede jenom tam ke konci toho výběhu, nebo teď těch výběhů pravidelných, kde byl mimochodem postavený, výběh, který tady teď postavený není, páč to bylo opravdu v těch posledních dílech. A tu mapu právě nemám. A tady to byl právě výběh pro nějaký takovýhle, vím, že tady byly T-Rexové a tak, no a tady ten výběh jako takhle zpětně je fakt jako ošklivej. Ale hele, má to systém. My jsme sem vlastně vozíčkama házeli dinosaury pravda, to jsme a odváželi jsme je. To bylo dobrý, to bylo dobrý, a krmili jsme je takhle. To je pravda. To byl systém dobrý. Přesně a dokonce tak. I nádrž tady je. To byl vlastně první pokus o to, abychom udělali výběh, kde jsou jako všichni dinosauři a žijou spolu, jo, protože do té doby jsme je oddělovali, ale naštěstí se mezi sebou nezabíjeli, takže dobrý. Přesně tak. Hele, Citrone, a když jsme tady, tak já bych rovnou už se chýlil ke konci tady té epizody. Vy, dámy a pánové, rozhodně nevypínejte, sledujte do konce, protože teď jdeme Citrone vypustit. Pojď, jdeme na to. Jdeme vypustit, sice ty vodní bohužel vypustit nemůžeme, protože ty by umřeli, ale vypustíme aspoň ty ostatní, pojďte ven. Pojďte ven! Hnedkon vezmou tu možnost zapače si a utečou, nebo ne? Vždycky, když jsme tady hráli Minecraft dinosaury dřív a utíkali nám, tak normálně vždycky utekli hned první škvírou. Teďkon se jim tady asi líbí. Hele, Citron je dobrý, to asi nemusíš nič tupé celý, oni vyběhnou. A hele, první už je na svobodě. Výborně. Hele, rovnou bych letěl zpátky, ať to těm ostatním není líto a taky bych je hned chtěl pustit. A asi bych jako první pustil tady ty určitě pustím jako první, snad je jakoby omylem neto, nebouchnu, ale neměl bych. A dobře, bouchl jsem je, nevadí, každopádně tady jim to taky otevřu. Otvíráme, den otevřených výběhů. OK, paráda. Ale teda některý mají hlad, takže jako já bych možná ještě, jak jsem ti říkal třeba u mě ve videu, tak je aspoň jako nakrmil, ale to, že je vypustíme, tak to samozřejmě je taky klíč k tomu, aby si našli jídlo, že jo? Hele, takhle, určitě si najdou nějaký jídlo, že bych je takhle vypustil a nějak bych to extra nehrotil, oni se o sebe postarají sami, hele, 2 roky tady byly zavřený. Víš co, já si myslím, že za ty 2 roky už se naučili být soběstačný, přesně tak, hele. Teďkon tady klidně můžeme pustit tady toho brachiosaura, ale on sedí, já ho musím asi posadit nebo něco takového. To je jedno, on se postaví na vlastní nohy, já to tady otevřu. Stávej. Otevřeme to. Když tak to klidně taky můžeš nočit ty výběhy. Hele, tak jdeme se rovnou vrhnout na ty výběhy, které jsou tam postavený, ty symetrický. Tam úplně na konci tady za tou pomyslnou garáží, kterou tady máme, dámy a pánové, jinak máme tady dokonce nějaký loďky, tady máme dokonce na benzín takovej výrobník. Velmi zajímavé. Otvírám. Ať můžeme do přírody. Já jsem jim chtěl pomoct trochu TNTčkem, každopádně to bych jim spíš pomohl ke svobodě jako úplně, jako ke svobodě jako z života, což jako úplně Zděla. Asi na to nejsou připraveni. A ten jak vyběhl, kámo, tak ten na to byl úplně ready. Ten byl na to úplně ready, ten chtěl utíct podle mě od začátku té doby, co byl v tom výběhu. Každopádně Triceratops se taky pustíme. A oni nějaký byli poslušní a nějaký utíkali. Každopádně tady ten Triceratops chce utíct úplně jiným směrem, což nevím proč. Každopádně on se určitě otočí a všimne si, že to tady má otevřený. Tak, teďkon tady toho, to je jaký? To je ten Spinosaurus, ne? To je Stego, ne? Nebo úplně jinak se jmenuje bez tak. Jo, Spino je to, Spinosaurus. Ten je ale ve vodě, takže ten tady bude asi ve vodě. Každopádně cestu tady volnou má, kdyby chtěl utíct. A hele, Brachiosaurus už odchází. Tady ten taky brzo odejde. Hele, Porty, a pustíme i toho Mosasaura, co nám zničil ten most. Hele, určitě ho pustíme, hele. Určitě ho pustíme. Všichni si zaslouží svobodu. A počkej, máme ho tam vůbec? No jako, já myslím, že jo, protože on ani nešel zabít. To je jeden z nejsilnějších dinosaurů vůbec. Mně se líbí, jak tady ten skáče, že už prostě je venku, nebo se sekl, to je taky možnost. Je tu Porty, hele, je tu. Je tam? Hodně. Hele, tak počkej, v tom případě já tam za tebou letím. Hele, my tady ještě máme, teď jsem to chtěl říct, my tady vlastně máme ještě to letiště, to je bomba, to je skvělý. To je skvělý, to se mi líbí, Opravdu hodně tady máme věcí, ale už to opravdu máme takový přeplácaný, no, jako dle mýho názoru. Hele, tak pustíme ho. Mně to přijde hezký. Já bych řekl, že tady nic není jako navíc, že to je přesně tak akorát. Dle mého názoru tady je hodně věcí navíc, že opravdu to bylo, že to je jako už přeplácený v nějakých věcech, ale jako neříkám, že to je jako vyloženě špatný, jenomže kdyby to bylo míň, kdyby to bylo decentní, hele, míň je někdy víc, takhle bych to okomentoval. Každopádně, jo, hele, on utekl. Můžeme vyběh a ty ostatní si myslím, že vyběhnou taky, takže asi můžeš nechat, tady mlátíš jejich děti. Yeah. Jo, ale oni se zabijí navzájem, jo? Hele, nech je, hele, to je jejich věc, příroda, jdeme pryč, to už není naše starost, ty drone, naštěstí. Hele, budeme muset pustit i tady ty, když ty si myslím, že těm je to úplně jedno. Já to tady takhle rozbiju. Dobrý. Rozbiju ale to jo, tady. Tak jako to je hezký, taková svoboda nakonec. Je to tak. Tak, hele, tady toho, přesně tak, pusť ho. Já tady zkusím, ty vodní asi tady nemá smysl úplně pouštět, protože oni stejně, tady je ta řeka, která je stejně zastavěná, oni stejně musí být ve vodě, takže úplně na souš asi neutečou. Ale někteří dinosauři, když si všimneš, tady třeba je nějaký velociraptor, který tady poslušně sedí u toho našeho baráku, jako by nikam nemá namířeno. Každopádně tady ty velociraptoři zdrhnou hned při první příležitosti. Takže já jim otvírám a už utíkají, kámo, už běžej. A hele, ne, neběžej, jsou vevnitř. Tak oni tady mají hračky, že jo, děti, míče tady mají. No, ty jsou spokojený. OK, hele, a myslím si, že tady nemusíme použít už nikoho, protože tady je už mrtvo. Jako v tom muzeu, myslím, no, víš? Já zkusím to, Jo, jasný, no tam jo, já ještě pustím ty z té doby ledový, ale jo, ten mamut, tyjo, pamatuješ, že tam tehdy utek? Jo, pamatuju, to bylo, tady to bylo úplně celý rozbitý, dámy a pánové, a to bylo tolik starosti tady s tou sérií, já na tu sérii vzpomínám fakt v dobrém, ale pak si vzpomenu na nějaký takovýhle věci a řeknu si, jo, už vím, proč jsem tu sérii vlastně ukončil. Jo, oni nám to zničili a my jsme se úplně proklínali, jakože to budeme muset opravovat. Přesně tak, hele, každopádně oni tady vyběhnou už sami ven, hele, ten tygr už utíká pryč pomalu, oni byli dva? A hele, oni tady do sebe už asi útočej. No hele, necháme to přírodě. Každopádně to by mělo být asi všechno, ne? Nemýlím se? Mělo by to být všechno. Jako, možná, jako určitě ty ostatní dinosauři, tak si pomůžou navzájem a utečou, to bych se nebál. Přesně tak, tady ještě nade mnou, myslím je ten T-Rex, toho bychom taky mohli pustit, takže já to tady takhle vypustím pomalu. Tyjo, já to schválně budu ale potom sledovat, co tady udělají, protože podle mě to úplně všechno zničejí. Jo, jako jo, fakt. Určitě, určitě. To bude den poté. Přesně tak. Hele, dobrý, tak tady ty čumějí do zdi, nevím proč, ale mají tam možnost vyběhnout, tady koukáme nějaký slime, toho tady nechám, tady dinosaur, ten nemá právo. Tady toho taky vypustím. Je, hele, sorry, jsem tě hitnul, to jsem úplně nechtěl, sorry, kámo. No a já si myslím, že to je asi všechno, Citrone, vypustili jsme úplně všechny. A no dámy a pánové, já vám přeju šťastný a veselý Vánoce, doufám, že pod stromečkem najdete to, co jste si přáli, jestli ne, tak doufám, že alespoň tady to video bude svým způsobem takový náhradní vánoční dárek pro vás, jinak není to jenom o dárcích, dámy a pánové, je to o rodině a je to i o jídle, jo? Jídlo je ta věc, na kterou se o Vánocích vždycky těším. Dárky to už dlouho nejsou. Každopádně i tak doufám, že jste dostali to, co jste chtěli. Doufám, že jste šťastní, máte vánoční atmosféru, jste s rodinou, posloucháte koledy, jste zdraví a užíváte si svátky. Takže ještě jednou šťastné a veselé Vánoce, dámy a pánové. I Citronovi přeji šťastné a veselé Vánoce. Ano, ano, děkuju, taky přeju šťastný a veselý, hlavně to zdraví, to je teďka důležitý a děkujeme, že jste se podívali. Přesně tak, a kdybyste chtěli, ještě se můžete podívat klidně na Citronovo video, který by taky mělo už teď být venku, taky natočil video vlastně tady z dinosaurů, kde ještě zkoumáme nějaký věci, takže kdyby vám to náhodou nestačilo tady ta nálož, takže se klidně můžete podívat na Citrona, rozhodně tady zanechte like, rozhodně můžete zanechat odběr a zvoneček, brzo tady máme 700 tisíc odběratelů, no a jestli chcete, v popise videa máte odkaz na merch, porty.store, byly tam nějaký věci, ještě právě vlastně před Vánocem asi všechno vyprodalo, ale ještě nějaký věci tam jsou, ale opravdu jich tam už jenom pár, je tam snad 1 nebo 2 kusy elkových miky, no je tam toho prostě fakt strašně málo. Takže se klidně podívejte, no a my se na vás budeme po případě těšit u dalšího videa nebo někdy fakt v budoucnu u další série a ještě jednou šťastný a veselý Vánoce. Mějte se, čau. Mějte se a zatím čau.